Tam je sníh. Kde? Tam. Kde? Kde? Tam je sníh. Vidíš, jak je v tom bazénu. Jo, vidím. Tak to je ten sníh. Tak to je nádherný orla tady. Sladká. To jsi neviděl teda. Viděl. Jak tě končnou, nebo spíknou, nebo spíknou. Mí to většinou dělají. A nebo, ne, nebo spíknou, nebo nic neštíknou, jenom, jenom. Můžou slavo. Ty mají pětře posápí. Nemůžou nás škrabnout, protože jsou hodiní. Ne, oni nás nemůžou škrabnout, protože jsme nahoře. Můžou. Můžou, ale nemůžou. Nemůžou, protože oni můžou vyskočit. Protože je tady ten dne, ale nemůžou. Oni můžou vyskočit. Ne, vyskočit. Oni můžou potom vyskočit. Jo, třeba těma drápy.